Tradiční ukázky letecké techniky i záchranářských prací, letecká akrobacie cvičních letounů či vrtulníků nebo zásah u simulované hromadné dopravní nehody. To všechno nabídl letošní ročník tradiční akce s názvem Helikopter Show na hradeckém letišti. Sobotní program začal v 9 hodin přehlídkou každodenní práce složek integrovaného záchranného systému. Hlavní letový program odstartoval v poledne, kdy nad letištěm zaburácel Gripen. Pak následovala přehlídka skupiny vrtulníků i letecké akrobacie. Na letištní ploše se také odehrála simulovaná dopravní nehoda, u které tradičně zasahovaly všechny složky IZS. Letošní vysoká návštěvnost akce potvrdila její dobrou kvalitu a to, že lidé se na Helikopter Show sjíždějí do východočeské metropole z celého Česka, ale také zahraničí.